Co všechno v dnešním díle uvidíte? Tak je, tady jsme říkali, že jsme všechno na ty souřadnice. Na ty vesnice teda. No jo. To si vybavu, dáme ten vodopád. To pojď tu, já chcem robit screen. Vidíš ten vodopád nalevo? No. Čau, tady je tady Ké, Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u 24. dílu naší survival série, klasického survivalu. A co v dnešním díle budeme dělat, Zekir? Tak to branch mine. Je po dlouhé době a loni v únoru, mám tady na papíře napsaný 5. mě fanoušek poslal souřadnice, kam bychom měli v branch mine jít. Každý půjde na jiný, takže Zekir připravený. Jak malinko jsme hráli za kamerou, nabrali jsme si trošku věci, Zekir zase točí, takže když se pokazí, máte v rohu videa Zekiru v pohled, co? No. Tak jo. Čili já si pouštím stopky, dneska máme... Co dneska? Sobota, 28. ledna, 14:03 odpoledne. Tak, stopky běží. Tak Zekir můžeme jít asi na to. No. Tak jdem. Tak. Zekir. No. Ty půjdeš na... No, to řeknu až dole. Jinak Zekir se bral Fortune, takže co jde přes Fortune kopat, budeme kopat přes Fortune. Tak, Zekir, ty máš jít na souřadice X 423 a Z minus 587. 423 a minus kolko? 587. Ty mi to napíš. No, tak... No, alebo. 23, Z, rovná se minus 587. OK. Takže máme už jít. Asi jo, a já mám jít na souřadnice X 292. Což je... Taky tudy, za tebou. A já tam budu dřív. No, 200. Tak Zekir, já už to mám. Tak já ještě ne. Já už mám 200 metka. No počkej, 423. Máte tu a minus 582. To je to ne. Tak to bude muset kapat pěkně dlouho. Proč, kolik tam máš? Zetko. Tak Zetko a minus 300. Jo. A tak to na... To máme nějako překopané už. Jo. Takže, bo to je trhlina. Aha. Počkej, trhlina? Jaká trhlina? Je to asi už přeskumané. Tak jo, pojďme někde. Jo, do světadlové jsme byli naposledy, co? No. Pojďme drazí tam takto. Počkej, já se na něco podívám. Víš? Tak tu mám ten, redstone. Jo, tak, ještě tak kopej tím forčnem, jo. A jo, hlip. Jo. Já bys hodil si oktač. Aby ti to ušetřilo město. No, ušetří ti město, potom to vykopeš po forčnem. Tak. Jo. Je 423 a teraz s tímto směrem. No, taky já taky mám dia. Tak... Já obkopávám, že já Fortune nemám. Tak urob si screen alebo něco a potom já tam... Já obkopávám, když potom proběhneme tu chodbu. OK. A to bych možná udělal v příštím díle, co ty na to. Takže půjde, minus... Uvidíme, jak bude. Hej, tak to je ještě dost daleko. Kolik máš? No minus 400 necelých. A tam to je... 500? Skoro 600. Ještě 200 bloků se musím kopat, hej. Máš tam efektivitu? Máš 4. Tak to už nejde rychle.
Tak řekni, je tady 5 kostek. Nice. Uhlí. Jak prostě jdem tímto směrem iba na... Redstone další. Já za sebou ani dávám světovou obohu, jo. Trošku v druhé ruce, tak mi to zasvětí. Zkusme to aspoň průběžně otočkovat. Jaký další dia? To je krása. Tak to už jsou druhý. Jsem zdravý, kolik potom dostaneme naše vykopané. No. Tak, ho. Co, kolik jich tu bude? No, tak to jsem vám, no, dobře. Pojde všechno? Mhm. Já jsem těžší bude děleko. Potom všadě uhuje také, tak to koupím ještě. Jasně. Tak taky nech tady dalších 8. Ještě obrok. Jaká tam je prostě úroveň 12? Chodba. No já to mám. Já mám 12. OK. No jak se to odkopává, tak to potom člověk odmete. Já co jsem dneska dělal? No jsem robotko. Jo, jak to šlo? Celkom dobré. Jo? Nějaký M-ko? Nevím, asi iba je prvá třída max. Jo. Taky to je pěkný. Hm. A jak to šlo? Bylo to docela v pohodě? Hoj. Cítím, že jsem si to odvážil hrát takhle. Na víkendu dopoledne. On to celkom si to dal. Jo. Je tam nějakou jaskyň, jo? Tady to rychle proběhne, já se musím kopat. Tu vidím nějaké zlato, tak to zaberím. Jo, to bude. I to. To je pohled. To je co tam na ty lopatě mám? Aha, jenom. Já tam nemám efficiency na ty lopatě, proto to kope tak pomalu. Je úplně nezvyk. Ale uhlí. Hm. Tam nějaké jaskyně. Tak tam zkus nějak jednoduše proběhnout. Ale nevím, jaký tam to máš detko. Čtyřisto pěsit, já jdem dělat tím směrem. Ty jaskyně to jsou svrednice, no tak to možná jistu. Máš je teda na video? Mhm. Uh-huh. Tak nechceš ještě možná pro jistotu říct, aby se s tím videem něco stalo? Tak minus... ne, 450. A minus 520. Jo? OK. Vidím ďalej kopať. Už tu mám pár blokov. Ještě týmto smerom trošku. Když tam přesně po těch souřadnicích, jo? Když třeba... Teraz jsem trošku odbočil, ale jo, jsem vracím. Na tu X-ko. Jo. Máš to v chatu. Mhm. Tak. Jsem zvědavý, co tam teda budeš mít. No. O, taky mám nějakou jeskyni. A teče tu voda. Hodně velkou jeskyni. Když jdu sem dolů, že tady vypadá to vykončit. Redstone. Jo, tady je konec. Prostě 800 hez. To je vždycky, když jsem se na ten redstone tajního prokopu, tak máš? Vůbec jsme 16. Shadery asi ne. Proč ne? V podzemí.
Já zase vůbec nedám ty tvaršky, mi to prostě to světí stále, tak já to zabudám. Nevadí. To je jedno. Zbytečné tvaršky. A vybytečně. Já teraz pojdem už opatrně, ještě pár bloků a jsem tam. Jo? Možná, že se mě budu dýha. Co? Či to mě budu dýha. Tak co? Možno. Tak ještě. 87. Tak už tam skoro jsem. Jsem 86. No, jsem tu. A je tam něco? Ne. Všade okolo je kameň. Fakt? A máš přesně ty smřadice. No, 423 a minus 588. To kdo toho nechápu. Tak. Já nevím, tak co teď. Jsem se pěkně prešil a... Tak. Nic to nie je. Aspoň ty silky, že jsem sbíral. Ale jako... Tak já nevím, jestli se porneš ke mně a prokopeš, vykopeš tu chodbu, co jsem já měl ty surky. No, můžem. Tak pojď za mnou. Počkej, vypněm to suradnice, dobré. No. Počkej, tě lápis, zaberím ho. Jo. Tak. Tělo, z toho spadlo. Něco máš třeba uhlí a to. To z nech mě, tady to. Tady to je za kyrvotě. No tak. Jisky bych nechal až potom, víš co. Teď když tak pojď a v těch chodbách toho bylo hodně. Počkej, si to trošku rozprojedám, dobré. Vod? No. Trošku nějakou boubně. Co? Co obudnu, to nesvítilo. Jo, tak. Tady je ten redstone, tak ty co už tak prostě tě vezmeš. A za tebou je chodba. Tu. Tak jestli tak prostě tě proběhneš, pak se tak můžeš znovu portnout. Ok. Bylo toho tam dost. Redstone, dia, uhlí. Co tam hraje? Tak už vidím ty dia, takže ten... Ne, redstone. Tak a teraz tu ty 8 dia, tak... A jo. A pak jak tam bude štěrk po stěnách a budou tam na stěnách torčky, jo? Do takového soupu. Hm. Tak nad tebou tam je uhlí, jo? Tak 17 dia z těch 8. Jo? Tak to je docela pěkný. Teraz jsem pri těch dalších. Jo? Až tu kopnu uhlí. Aha. Tak, dobře, teraz toto. Takže to už nezakopeš. 33 už mám. Byl už tako pěkný. Můžem plný invent, 4 hodiny vyhodím. No to zahoď to. Není potřeba. Tak jsem na konci, tak jsem parnu. Jestli chceš. Tak počkej, já... To asi home mě je, čo? Tak počkej, že jsem šel domů. Jestli chceš. Že ne, on že nevím, kterou stranou. Já jsem jakoby šel doleva. Ta chodba vedla, čili bys měl ty jít doprava. Počkej, no já už vím, kterou stranu, ale vím, jak tam jsou sradnice, co se. No i vlastně to jsou ty stombliky, já jsem si to nějak nevšiml. Já používám rychlé běhnutí schodů, že jako kamen zemník. Jo. To potom rychlejší běhá. No to vlastně jdu, musím zkusit. Vyprázdním invent a jdem naspäť. Možná budeš mi potom rychlejší support crash. Já jsem taky nekopal chvíli. Nebo nevím, jak ti to přišlo, jestli to běžel zpátky. Na chodba. No tak supportnem. RS. Opis. A... Kobo. To dám všetko. No. Potom... No, už tak železa. To co tam přepálit. No ty horní nezapomeň. Tak. Tak jsem to. Pojď sem. Aha, může začít. Tam nic toho není.
Tak. Já se již tak vracím zpátky, tady bylo železo a zlato. Tady to byla hodně bohatá chodba. No. Tak. Tak, já si udělám další torče. Jo. To bylo zase 200 kg. Já si tady musím něco nakopat, ale na torče. Tak to už nic nie je. Au. Teď. Vidím jako zpět to, ne? Když půjdeš po osvětlení, tak to najdeš hodně. Tady máš třeba uhlí, no. Tady další uhlí potom. Já u toho počkám. To nechám tak dobře. Pojď, tady další. Tu. Mm-hmm. A tady to je potom víc než dost. Nemusel bych velmi s tím krompáčem. Co? Nemusel bych s tím krompáčem brát i ty koboj. Tak to je, no. Tak jestli tady potom zkusíš nějak projít, tak je to tady osvětlený. Mm-hmm. Jo, houbičky. Máš? No, to jsou hnědé. Tak ty už myslím máme, ale... No, co je? Pořád jsme v savaně, Cekir. Já... Tady roste tráva. Chudě to je. To se nevím jest. Počkej, kde to je? Ne, aha, tam vojám savana, dobro jsem to našel. Trošku se ztratil, co? No. Ano, 10 měsíců je dlouhá pauza. Aha, no, já jsem na tebo. To jedna desiatko ani ve mě nehrál, no. Tak kde ještě to na, aha, to nějaké železo? Na strope si nechal, to zabrím aj tu. Jo, ok, to možný. Já jsem hlavně nejdřív prosvětlo, a to vždycky dělám takže, a tu si. Tam nic není dozadu už. Tady podle toho jsem říkal, že jsme v savaně furt. A tam je nahoru ještě. Tak tam jdeš? Mhm. Tak já už tak zpátky jdu. Tak to nic aha. Tak jedem za těbo, jak berem toho, já to dě. Tady je další. A pak tady dozadu, jo? Mhm. Tady to je myslím možná cesta, kudy jsem sem přišel. Já se jdu podívat a řeknu ti, jestli se musíš chodit nebo ne. A jo, tady to je ještě hodně. Co pak? Láva. Kde? Tu pode mnou. Jsem ho zaujal, a to asi nic nie je. Se netrafil. Pohodě. Počkej, tam je něco vzadu. Želvěsko. Tak. To už tak mohl vytěžit já, no to je jedno. Počkej, já ti dám pustit vodu, pozor. No. Já myslím, že to necháš pustěný, ale to je jedno. Tak. Tady máš ještě uhlí nahoře jedno. Já no, zatím jedno. Vykopu. A tu, když půjdeš zpátky, tak... To je cesta, kudy jsme sem přišli. Dáme je uhlí ještě a pustíš tak projít až dolů, jo? To. Jsem trču a jdeme dělat. Tak, počkej, jsem mohl dát nějaký textírpek aspoň, ne? Jestli chceš. Co tu mám? Co tam máš? Rezen jedna je. To mám ty... tento, že vraj kompatibilný hovoríš, hej.
Vadíš, je na vyšší verzi. Čo? Nevadíš, je na vyšší verzi. Tak právě to mám 1.9, ten Pure BD Crown, protože to mám viac, mám tu. Jo. Na 1.11 a mám 256-512, potom na 1.84 a také. Tak ještě o 512. Mhm. A prostě 1.9 mi píše, že je kompatibilní a 1.11 ne. Já teďka tak štubu, který na 1.11. Ten fake, fu. No a že na další verzi, to nevadí. To vidíš, tak potom už dělou nic není, jo. Tak. Takže tak, to se nechám načítat. Tak. O, láva. Bacha, nad tebou tam je láva potom, jo. OK. Tady prokypuje. Ještě uhlí. Uhlí jsem tiž tak vykopal, jo? Tak už to mám. Jo? Jakože ty torčky, jak horiach, je to trošku sekáme, ale mám 150 FPS. 150 torčka, jestli ti seká? No, ta animace je taká sekáma. Aha. No, 512, no. Jo, tak. Už tak za mnou. Ja, dobře, vyzeráš, no. A já. Wow. To jsem potom zvědavý. Jak se to jmenuje? Skinny. Pure BD Craft. Jo. Něco říká ten název. Tady a doleva, jo. Tu. A tady toho je a pak je ještě vzadu redstone, jo. Mhm. Já se jdu podívat. A do příštího dílu si zkusím. Tento techšipek se mi hodí do toho technik packu, to je také. Jo. Takže to naješ redstone. A pojď tak tam potom za mnou, jak teče ta voda. Mhm. Ty tady jsou proudy, ty kráso. Troška to vidět ta voda, hej. Nahoru. Mhm. Jednou jsem zastavil a teče hnedka druhá, čili. Ne. Víš, co bych tam říkal za enderperlu. Hm. A nahoru už chodit nemusíš, tady nic není. Po té vodě. Okay. Tam je akorát, to je iron. Odeberiem, a i tu je ještě jeden, tak ten tě zoberiem. No to můžeš, no. A tady to uhlí ještě, co tu je vedle tebe. Mhm. Železo si vezmu, tady jsi nechal. Kolik už mám železa? Skoro dva stavky. Oh, konečně, to byla velká voda tohle. Vezmeš ten redstone? A tu je taky redstone. Ze Kyrdia. Tam počkej, to dokopeme ještě. Já, ty jsi tam. Tak už jdem. Tak se opovím, ne? Tam a dozadu. No, to z nějaké logy. Nahoře redstone. A doprava dia. Vidíš je? Hm. Bede? Tak dvě? Tam dozadu už čtyři. Nic. Tam dozadu už nic není, jo. V té chodbě. Hm. Tak za čtyřoch mám 9. Nice. Nice. To jsou dva z jednoho. Tak. A oh, tady to už je, teď však pojď sem dozadu ještě. Ne, pokračovat. Tady jde, ne, tady někde jsem to trošku agině, no. Jo? Ne, zkusím jen prokopat dozadu ten štěrk. Vidím. Je tam něco. Lava. Tak asi nic. Tak to vyhážem. Sorry. Tak. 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 No a teď asi zpátky. Tady to je. Co bys chtěl dát potom? Nevím. Jo. A tu?
Jasně. Tak, tady toho je víc než dost. Řek potřebujeme potom dolů, jo? Jak je taková díra. Mhm, no to kopem to. OK. Ohoj. Škoda nedokal hned, ještě už kopem. Co jsi myslíš na tom? Forču máme unbreaking. No. Dobrá. Trojku. Dobrý, tak to chvilku vydrží. No, 4500 ani kopnutí nebo něco. No, tak, dobré, tady to je. Ty jsi ještě furt tady, tak tady dolů a jinak to asi už bude všechno. Vzor. Tak, dobré. Bacha. No, počkej. To tam nechal. Tak se ti povedlo. Nevím, jsem tam odkopal bok. Kde jako jsme tam přišli? Ne, to už je moc, počkej. To ne. Pojďte tady, mám pocit ty. Jo tu? Pojď zpátky, tady to je. Tady je to stavé. To ještě něco, asi už ne, co? No, to je ještě nějaká cesta hore. Jo, tak jdu tam. A co tady? Aha. Co? Co to je? Aha! Ale co jsme na... Počkej, to osvícení nebo stojíka osvítil? No to už je preskoumaný. Čo, když jsme tady byli. Ale, uhlí, vykopeš to? Počkej, jestli tady ten důvod jsme tenkrát byli. No vidě. Když jsou to takhle daleko. To je hodně daleko. Jdem sem. Tak. Tak čekej na mě, pojďme spolu. Kdyby se chtěl dělat. Můžeš mi to svítit. Nebo už nevidím. Počkej. Kde jsi? Aha, ty jsi někde jinde. Tu. Jo, tak. Ach, co to tu je? Kam se jsi šel? No já tam, kde jsi byl ty. Kam jdem, nahoru nebo dolů? Jsi těšil přebřežek, ty věci vypadlo, já jsem asi. Zlato, to je... Já jdu zastavit tu vodu. No dobrý, tady jsme to obešli jenom. Tak voda za chvilku měla přestat týct. Noha slipka, co to rob? Co ti to připomíná? Tak je, máš ještě takovou hvíl ještě za tebou. Hele, spawner. Na zombíky. Necháme, ne? No. Redstone beru, name tag beru. No. To je všechno asi. Já tady zlaté disky. Ale, máme nějaký? Pan... Zabereme aspoň jeden. Jaký rybaj, co tu je? Další. A prasa. A další si opice. Není. Pojď si chceš, já mám meč, čili. Máme jedno. Tu ani nemůžu hitnout. Už. Tak. Jo, bereš to tam. To ještě tak potom jsem šel nahoru, jo? Jak jsou ty houby? Tu tady je hub. Lol. Vekej, kam jdeš? Co je to? Ohle. Jo tak. Tak potom pojď nahoru, tady se ti bude líbit. Je tady hodně hub. Hubičky. Hoho. Je jich tam, co? No. Ale, to je povrch. Tak jsme těsně pod povrchem už. Myslím, že možná ještě on. Dívej. Tu jsme teraz, kde je desert, no, pošti jsme. Jo, a tady něco ale ještě.
Tak si dneska pušť. Battlefield 1, ne? Tam to je. Au. Čo? No, zapálil jsem se v lávu. Tak, je tady něco ještě? To tady toho ještě je. Tak. Teď nějak do presku máme ty vyšší jaskyně, asi by se možná šel. Zpět. Já? Tak můžeme. Bož mi zase dochádza město, hej? Na čem? Tak na disku určitě ne, no. Tak jak ti dochází místo? Na inventár. Je tak. Ty na disku stále cez... Mám o tom okolo 700 stále. Pěrko vyhodím. Jo, tady nic. Uhoj, běr, keď už. No. Bude tam těž chodby, no tak... Toho bude tak či tak dost. Jo, tak už můžeme něčím pálit. Víš, že jsem mohl robiť boky, mám pre sebe crafting. Můžeš, no, taky možnost. A budeš mi hnedka místa. Tak se zbavím 9 stacků. Máš 9 stacků? No, že... mám stack kouboko. Nice. Stack to ještě urobím. Teoreticky my těma koubokama ani nemusíme topit, to vždycky můžeme rozložit. Tak to máš jedno. No tak, aby to bylo efektivnější. Tak koubok urobí kolko jeden. Myslím, že to je jako láva. No tak stack, no tak to máš dobré. No třeba když nebudeš mít stack, tak to je zbytečný plejtování. Tak, to je konec, dobré. Já tady ještě dál konec nemám, zatím jsem vlastně někam dostal. No, tak už jistě, ještě dál potom. Nevím, mohli bychom, co tam ještě, taky jsme taky dlouho nehráli. Parkour. No parkour jsme hráli teraz dost. Je tam ještě, teda zapoudujem jednu mapu. Ještě tam dalších 5. Dobře, a z toho jsou ještě nevím. Dalších 120. Tak o parkour ne, z parkouru trošku oddych. Ach jo. Je tam teraz těch videí z parkouru. Tak, co jsi chtěl? Vlastně jsme hráli už skoro všechno, tak vidíme opakovat. Takže, váš biomes? Zekiry. Já to váš biomes, něco bo. S toho mám zatím akorát jeden díl? Ne, dva vlastně. Dva. Ale jenom jeden je vydaný. O, kudy, já tudy. Víš kudy? Že tu dýma to není. Čekaj, tu kopem. Jo, tady byla vlastně ta láva. Ty to je trošku vina. Musím jít normálně, nechci kopat. No, jak jsi tam dostal? Ne. Tak. Vidíš to? Tak, tak. Tak, tak, jestli tu si. No nikudy zpátky. Tam tudy to není. Tak se vykopme hore. Čekej. Ne, tudy to je. Tak pojď kopej hore, ne? A tady jsou ještě věci. Co jsme tu nechali. Vykopeš to a to už tak se sbírá. Nebo čekal na to. A co je tady? Ještě tady myslím něco bylo někde. Jinak viděl jsi někdo od zase Cezara nebo Mixera. Akorát, že hráli Sword of Corporation, ale jakože jsem sledoval přímo jejich videa, to ne. No, nevím, teda z toho stačil toho T22 Medium, víš, co to je za tak. T22 Medium? No, ne. To je odmenový. Jako je bouřka. Ne, to, to je, čo boli ty besnění, mod Domination a Steelhand. Víš, poznáš? Já vím. Steelhand to jsme no, hra. No hej, veď jsme hráli na testě. No. No tak, z těch
Modos a z toho tiež misie, ktorá sú na toho objekta, hej, štúga to. PSP-ačko a toho, to co sem HTC. No. ZR510. No a tiež a dal, keď si robil z obidvoch tých modov 15 misií, no tak si zase desiatkový premiový tank, metko. Wow. A je to taký OP tank, že proste... Střílí za jízdy. On tam... No, je, má to najpresnejšie dielo z hry za jazdy asi. Je to Rus. Tak. Ale za proste... Jazdy. Ale je to metko a... Moje malinovku išiel hra na kopec k tomu mlynu. No. Neviem kto to mal. Nejaký hráč proste. Ripley Bobo. On to komentoval. No proste tam nadingal 4000, robil obratený sidescrip. Proste zadkom celo a ten tak má podvazok do trojuholníku. Počkej, do trojuholníku? Jak ako do trojuholníku? Jako, no, že proste máš... Špičky? Nie, pretože ten spodok ide takto do špičky. Jo tak? Že proste on má ten podvazok proste taký trup a on to má taký trojuholníček. Aha. A proste tam na boku máš pásy. To máš na bokoch pásy, ale tie pásy idú vlastne k tomu, pri karoserii, neviem, to vlastne nejako napojené a to z boku strašne cinká. Jo, ty máš na celom uhlí. Pozde. To je jedno, tak vykopeš to tam. Ja to vykopu tady nahoře. Jože som robil button. Je to lava. Brde. Dole niekde bylo. Jaká tam je uhlí? Měli tam teoreticky třeba být jak? 14, nesu. Nejsou? Ne. Tak tam vykopeš? No prostě, on tam robil obrátený sidescrib a prostě cinkal. Všetko. Prostě strašně OP tank to je. Tak, sověti se všichni OP, takže... No ale ten, to je prostě metko a to cinka úplně nezmysluje. On tam prostě byl preuhovaný, hoci jak, že prostě... Sovětský metka cinkají hodně jako. Ty jsou hrozně nevyvážený. No, tak zahraj si takého 5-9-kového Američana. Ktorý má papírovo pod, neviem koľko toho milimetrov a strašne cinká. A to každý na to nadáva, že jak to cinká. No všichni nadávají na metka, teď metka vlastne... V tý hře jsou pomalu víc pancéřovaný než některý heaviny. No tak také metko do spodku přebije skoro každý. No, do spodku každé, až na německé. Ty majú dobrý, ty německé majú pancier jak heaviny skoro. Ja říkám. S takové PS7-ko máš hrať ako heavinu, prostě sajecké. Už jak víš, jak tomu říkají všichni? Středotěžký tank. Středně těžký. Teď je sviatka zase středně těžký tank. Tak, akože... No, to ne. No tak když to jezdí 40. Mm, 38 a... mají to ťažko. Je tam něco? Ne, tam už nebude něco, tak... Asi jdeme nahoře, ne? Kej teraz. Co bylo? Yes, boli tě ty. Zkud to je nějaká větší chodba. A kde jsi? To ne ještě uhuje. Kde jsi tam někam běžel? Hele, já mám cestu ven. A nemusím se ani kopat. To počkej, já vyzkouším najít tvoj nick. Nevidím, tak jedem zpět. Tak se pojď. Jo, cesta ven. No. A tu. Ow. Ovsa. Vidím to. Ještě, že jsme tady. Stejně nevím, kvůli se jde domů. Jsi říkal, že ty převladnice pamatuješ, co? Tak branch mine má dole 220 a 300. Tak, pojďme na 220 a 300, tak čekej. Tak to bude easy, tak to uvidím já, hej ty. Z dělky už. Já to ještě kopím. Ty jsi ještě udělal toho chodbou? Jo, ani stá není. Takže, dobré. Tak, co tu ještě? Ještě tady tu povídám, když už jsme tady. Mm-hmm. Já to jdu osvítit zase dozadu. Tak já jdem za těbu a já jdem škrečkovat. Hele, další spawner. Na pavouky, ty jsi... Co tam je?
Iron beriem. Redstone beriem, Pit berie, sedlo beriem, ale zoberiem asi všetko, kým to vejde. Ja? Tak, to ješ tak ešte no, uhlík. To tu nechám, ukážem sa radnice, dobre. Za tebou. Niečo som tam nechal, no. Také mám také dôležitejšie. Takže... Počkať, čo tam nechám. Niečo tam nechám. Třeba peří, nebo to co? Nemám. Tak akurát ja to nechám za jedlo. Ale tak to je jedno. Som chcel to sedlo, ale tak sedlo máme. Jo. Tak. Aby je noc pomalu, ale jistě. O. Co pak? Já vím, kde jsme asi. Pojď von. Už se kopu. Kde to jsme? Tam, pozri dopredu, vidíš tu horu? No vidím tu horu, ale nic mi neříká. Já, veď za nám je dom. Tam je dom. Fakt? To počkej, pojď tu. Tam vidím. To si urobíme s screen. Ne, počkej, pojď sem. Ty okay. Víš, já už vím, kde jsme. Ty vole. Taky ne, tady jsme kámy, že jsme čili hledat ty souřadnice. No ty vesnice teda. No vím, já. To si vybavu, tam ten vodopád. To pojď tu, já chci robit screen. Vidíš ten vodopád nalevo? No. Pamatuješ? Počkej, je tam deň. Asi tam shadery. Víš, počkej, to je tráva nalevo. A tu hru si pamatuju. Ej, tak tady už se nebylo. Od té doby jsme tady nebyli, Jacky. Od toho vodopádu. Počkej, já dám ty, ne ty to. Tak. Je to. Ty moc se tam vypadá dobře. Počkej, to je Seusky z toho V11, takže počkej, jak musím to načítat. A trošku mám lagy. Mám 20 FPS. No. Jacky, tady jsme si tenkrát do té jeskyně koukal. V tom díle. Mám pocit. Tak to z toho mám celko načítané, dobré. Tak pojď. Hej! Prase blbý. Tak. Čekaj, to se třeba ještě zničím. No. Tak můžem? Tři. No. Tak mám. OK. Tak jdem. Teraz rychle smyk tu čejdry. 20 FPS. Tak jsme tenkrát běželi z Kid, hej, ty to úplně takové vzpomínky. Tady. No. Tady jsem běžel, ty stále běžel k tomu. Pojď se na tu. Já jsem běžel, nevím, kam jsem běhal to. Ty jsi běžel se podívat tam? Ty jsi, do ty jsi tam čuměl. No, já jsem běžel tak, že... Tak po přitráve, obo jsem neviděl, nevěděl daleko, no. S těmi úžasnými dvomi čankami. Nostalgie. Krásnými 30 FPSkami. Tak to pojď uklidit a ukončíme to. Kolik máme natočíno? 43 minut, takže to je akorát. Tak se kdykoliv z toho zase natěžil. Tak. No, já to jdem to hodně, to je rovnou ukladat, takže... Dvě staky koubokou. No, stak a pol, tak. Když jsem byl přesný. To je jedna, a třeba si to tam kouboky dej potom někam stranou. Tak. Kobl. Diamondy, máme skoro stack. A víš, co máme plnou čestu? Kobo. Jo. Čili já si vezmu cedulku a... Pšššššk, kde mám pís? No. Nová truhla na kobu je tady, jo? Ok, a pač, kde je to iron? Stříbro. Já to. Co opisom? Tak. Užitočné, tam jdou armory, to tam mají sedlo. A ten music disc. Gravel. Počkej, a k diamantomu odložím ten krompač. A tu si znovu zoberiem. CDčka, taky už máme celkem dost CDček.
Třetí žlutý. Jídlo. Tak... obilie. A kobo si nechám na postaku, že kobo je plno. Jo. Takže tu a to si dám. Tak je, pojď, ukončíme to tady. Počkej, ještě toto dám sem a dám vypálit toto. Pojď. Tak to už toho je dost. Tak jo, děkuji, to teda pro dnešek ukončíme, děkujeme za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomeňte ohodnotit, rádi s vašou hodnocení přečteme a zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čus.